vystřelit si na hokejovou nebo fotbalovou branku a vyzkoušet si řadu dalších sportů mohly všechny děti, které přišly v sobotu 17. září na letní stadion ve Valašském Meziříčí. Dneska se tady koná akce Sportuj, kterou připravilo město Valašské Meziříčí, a je to akce, která prezentuje sportovní kluby z Valašského Meziříčí. Prezentuje se tady skoro 20 sportovních klubů z Valašského Meziříčí a cílem akce je vlastně nábor dětí do sportovních kroužků. Přijeli nám profesionální sportovci z Prahy, Sport Analytik, a ti vlastně nám tady zajišťují profesionální analýzu sportovních předpokladů dětí. Ani nevlídné počasí neodradilo malé sportovce, aby si vyzkoušeli běhat, házet, zastavit se u stanoviště Akademie karate, tenisu nebo házené. Rozvoj sportu bude mít podporu města i v dalších letech. Máme nachystané projekty i na základní školy na opravu některých sportovních areálů. Chceme provázat spolupráci právě škol a klubů. Chceme v budoucnu opravit také tělocvičny základních škol. Akce Sportuj navázala na loňský premiérový ročník a byla součástí programu Dny města Valašského Meziříčí. Cílem je zlepšení fyzické zdatnosti dětí již od útlého věku. Co ale meziříčským sportovcům stále chybí, je nová sportovní hala. Nad jejíž výstavbou stále visí otazník. Valašsko-meziříčská radnice ve spolupráci s místním zubním centrem uspořádala již podruhé pro děti z dětských domovů vzdělávací akci Den zubů. Tak jako loni jsme vlastně pro ně připravili jednotlivé týmy instruktorů, tak aby podle věku jim byla zajištěna co nejindividuálnější instruktáž. Mají možnost si ty zuby vyčistit pod dohledem daného instruktora. A na co se většinou těší a to, co je baví, je to, že dostanou takové tablety na barvení, kterými si potom vyzkouší, jestli skutečně ty zuby byly vyčištěné dobře. Přijeli jsme proto, protože po minulém prvním ročníku, o kterém jsem byl jako lehce skeptický, jestli to vůbec ty děti bude zajímat a tak, protože ty zájmy mají různé, jsem byl velice mile překvapen, že třeba jenom u nás v domově 2 měsíce ještě trvalo, kdy ty děti mezi sebou soupeřili, kdo si dokáže lépe vyčistit zuby. Já jsem strašně rád, že pan Šrubař teda se rozhodl pokračovat v tomto a doufám, že teda to není naposled a že tohle bude každoroční, protože opravdu to vidím, že to ten význam jako pro ty děti má. Děti z dětských domů bohužel nemají to zázemí v rodině, takže proto vlastně vznikla tahle ta myšlenka nějakým způsobem aspoň částečně jim tady to vynahradit, aby do života prostě měli nějaké informace, které potřebují. My jsme z dětského domova z Valašského Meziříčí. Přišlo tady s námi 11 dětí, z toho jsou někteří neslyšící. Děti se zúčastnily vlastně už loni této akce, moc se jim tam líbilo. A myslím si, že i dneska ten program byl super udělaný a že byli spokojení. My jsme dneska tu udělali čištění zubů. Bylo to dobré, bylo to skvělé, bylo to zábavné. Pro téměř 40 dětí z Valašského Meziříčí, Zašové a Liptálu byly připraveny drobné dárky a bohatý doprovodný program. Radnice jako doprovodný program ke Dní zubů zajistila program kinologického klubu TART, také městské policie i střediska volného času Domeček. Se zatajeným dechem děti sledovali ukázku zadržení pachatele v provedení vojenského psovoda Václava Veselého a příslušníků městské policie. A protože dětem během dopoledne pořádně vyhládlo, k chuti přišlo občerstvení věnované místním potravinovým řetězcem. V galerii Kaple ve Valašském Meziříčí můžete až do 18. listopadu navštívit výstavu výtvarníka Petra Duba nazvanou Bůh si to žádá. Její přípravě věnoval autor více než rok práce. Obrazy v kruhových rámech doplňují součásti rytířské výzbroje. Kovové prvky odkazují k rytířskému brnění a k rytířské kultuře. Na fiktivní postavě rytíře ilustruje výtvarník hodnotový nesoulad středověku a dnešní doby.
Jedná se vlastně o středověké motivy, o principy soubojů, které byly kreslené v 15. století. A mě vždycky fascinovala jejich vizualita. Já jsem tyhle ty původní grafiky, ty středověké, použil v kombinaci se současnou grafikou. Divák nebo divačky, který přijdou do galerie, tak aby vlastně se nechali unášet tou symbolikou a dokázali číst jak ten celkový objem nebo dispozici té instalace, tak jednotlivé detaily, které se třeba ukazují na opravdu malých místech, jednotlivých krátkých nápisech. Petr Doub se pohybuje na české výtvarné scéně již celou řadu let. Zde na současné výstavě ve Valašském Meziříčí právě překračuje médium obrazu, dokonce ho eliminuje na pouhý rám a zpracovává reflexy současného světa. Petr Dub působí na Pražské akademii výtvarných umění. Meziříčská výstava čítá několik desítek exponátů, umístěných v hlavním výstavním prostoru i na balkoně. Vernisáž se uskutečnila 14. září za přítomnosti autora, kurátorky výstavy a galeristy Leška Vojačka. Překvapením pro návštěvníky byla závěrečná performance s rytířem v historickém více než 20 kg vážícím brnění. Celkem 37 hráčů disc golfu ze všech koutů České republiky a jeden host ze Slovenska se ve Valašském Meziříčí zúčastnilo mistrovství republiky juniorů do 15 let. Turnaj se hrál na čerstvě rozšířeném 18-jamkovém hřišti. Účastnili se ho hráči do 10 let, hráči do 12 let, hráči do 15 let a dívky do 15 let. Turnaj se mohl uskutečnit hlavně díky tomu, že se spojily dvě organizace zabývající se volným časem, a to Domeček nebo Středisko volného času Domeček Valašské Meziříčí a Astra Centrum volného času French Start pod Radhoštěm. Hlavní partner turnaje je Česká asociace disc golfu. Cílem hry je trefit létající disk do koše na co nejmenší počet hodů. V nejmladší kategorii do 10 let zvítězil Petr Novotný, druhý byl Jindřich Běloušek před Juliem Nadberečným. V kategorii do 12 let obhájil mistrovský titul Jan Vlček, druhý skončil Filip Janů, třetí Štěpán Buríšek. V jediné dívčí kategorii se díky pevným nervům umístila na prvním místě Tereza Schindlerová, druhá příčka patřila Kristýně Jurčíkové, třetí byla Adéla Boušková. V nejstarší kategorii do 15 let se vítězem turnaje stal slovenský hráč Tomáš Mozola. Těšil jsem se na to, kolko veľa tu lidí bude, že stretnem zase nových lidí a parádně byl připravený program. 14-letý Tomáš si z turnaje odváží i cenu za nejlepší patování a nejdelší hod. Je to samozřejmě pro mě velká radost a čo by som mu chcela popriať, nech len ďalej robiť to, čo ho baví, to, čo ho naplňa, a tým pádom budeme aj my rodičia spokojní. Mistrem České republiky se stal Jakub Vlček z Fridlantu v Čechách. Toto jsou mistři, vícemistři a druzí vícemistři České republiky. Kategorii M je 15, potles pro ně. Já disc golf hraju už 5 let. Hrálo se mi dobře a dosáhl jsem rekordu svého osobního minus 6. Na závěr čekalo na všechny překvapení. Autogramiáda reprezentanta České republiky a stříbrného mistra světa 2022 v disc golfu družstev Matěje Vojtíka. Konkurence byla opravdu velká, bylo tam celkem 25 týmů z celého světa. Úspěchy přijdou pomalu, ale jistě. Je to hlavně o tom tréninku, ale především opravdu o tom si zamilovat ten sport, o kterém disc golf opravdu je. Není to jenom sport, ale je to i společenský život a společenská aktivita. Je radost vidět tady zejména mladé hrát disc golf, pohybovat se v téhleté krásné přírodě. Když před x lety vzniklo prvních 9 jamek, nikdo asi tenkrát ještě netušil, jak populární tento sport bude. 18-jamkové discgolfové hřiště ve Valašském Meziříčí je veřejnosti volně přístupné po celý rok. Dětské dopravní hřiště ve Valašském Meziříčí patří mezi nejmodernější ve Zlínském kraji.
Ročně jej navštíví tisíce dětí. V září se rozrostlo o nové zázemí pro veřejnost. Bezbariérová budova nahradila již nevyhovující toalety. S ohledem na aktualizované a platné normy jsme museli přistoupit k tomu, že jsme tady vybudovali nové sociální zařízení. Takže jsou tady toalety, sprchy, je tady přebalovací pult i pro malé miminka, či často se stává, že tady maminky chodí s několika dětmi, některé se tady učí dopravním předpisům, bezpečnosti silničního provozu a ty menší se zatím třeba jenom dívají. Celá stavba stála 4,6 milionů korun, ale je třeba říci, že více než 2 miliony nám poskytl dotaci Zlínský kraj. Stavební práce byly zahájeny v polovině května letošního roku a dokončené byly nyní, to znamená v polovině září, takže celková doba trvání činí 5 měsíců a práce se podařily urychlit o 2 měsíce proti plánovanému datu ukončení. Stavbu realizovala firma Aostav z Valašského Meziříčí a jsme velmi spokojeni s jejich prací. Dopravní zařízení využívají školy, školky, družiny, využívá se k dopravním soutěžím, ale využívají ho i široká veřejnost, protože provoz je i v odpoledních hodinách a v sobotu a v neděli. Provozatelem dopravního hřiště je středisko volného času Domeček v Valašském Meziříčí a donátorem samozřejmě město. Tady je samozřejmě správce, protože takové hřiště, které má asi 7000 m2, potřebuje neustálou údržbu, ale samozřejmě on má na starosti i techniku, která tady je a samozřejmě dohlíží i na bezpečnost rodičů i těch samozřejmě dětí. Meziříčské dětské dopravní hřiště je každoročně v provozu od dubna do října.